Děkuji, doktor Vladuště. Pan tady hlásí se u vás minut. Co se týká zodpovězení znovu otázky, zřejmě se vaše odpovězená nebo ne úplně jasně, týkající se vzachů a specifikace retencí následního ovlivnění významného krajina parku Košíkovský potok. Takže tady poprosím ještě jednou, jestli mi ruce reagovat. Pane Jane Cook. Já si myslím, tak jak byla ta otázka řečená, odpovídá z větší části i připomínce České inspekce životního prostředí, takže já si jednu část ještě opakoval. Dobře, takže v tom případě bych vypíchnul jedno důležitý, to je to, co jste říkal o těch 10 litrech za vteřinu ze vteřinu, to je v současné době, je to údaj, který je uvedený v městských standardech pro hlavní město Prahu, který jsou materiál, který byl radou hlavní města Prahy za nevědomí. A tenhle ten požadavek, na základě tohoto požadavku a projednání ze správce útoku, jsou v té dokumentaci, která byla jako podklad pro hejnu a jsou tady uvedený navržený prevenční opatření. V současné době si je ve schvalování první krajské stavební předpisy, kde ta úprava je v návrhu trošku jiná. Otázka je, dopadne to efektivní řešení, nicméně tam v každém případě tyhle ty požadavky na odtok z území minimalizaci a maximální velikost při návrhu řešení. V tom případě to by se jedná o předpisy, které musí být dál projednaný a není se to menší důvod, to by jste udali zvážit, že ještě větší, že byste tady uváděli do požadavků jakoby podmění a opatření pro realizaci toho záměru. Dál, co se týče vsakování a co se týče využití dešťových vod, v té dokumentaci je uvedeno velmi podobné zdůvodnění, proč projektant investora přistoupil k takovému řešení, jak mu přistoupil, proč se dají vsakovat částečně jenom ty vody, které jsou v těch parkových prostorách. Je to jednak s vazbou na podmínky prostředí, které tam jsou dané, které v podstatě nejsou dobře propustní. A ještě do toho vstupuje další věc, požadavek metra, aby jsme nezvyšovali přítok podzemních vod do drenážního systému metra. Takže návrh, tak jak tam byl daný, byl vybalancovaný na základě dnešní stávající požadavků a požadavcí to, aby byl dále upravován podle daných požadavků s předností maximálního hospodaření dešťového prostředí. Já ještě padla před tu přestávkou, takže poprosím také reakci na toto téma. Pan Jiří Vládek. Já se pokusím, my jsme tady už našli to, co jsme hledali. Posouzení vlivu stavby na krajinný ráz dělá autorizovaná osoba se zkušenostmi a posoudila to tak, jak posoudila. Jinak existuje rozsudek Nejvyššího správního soudu ze 10.9.2009, který jasně tady říká, já to pocituju aspoň část, zvláště v urbanizovaných oblastech může být nová výstavba zcela přirozeným a logickým způsobem využití určitého ještě nezastavěného území. Nová výstavba tedy nemůže být odmítána a může do krajinného rázu na rázu dané lokality zasáhnout, a to nejrůznějším způsobem. Může krajinný ráz lokality jak zhodnotit, například tím, že se urbanisticky hodně začlení do krajiny a stane se třeba harmonickou součástí, dominantou či významným krajinným prvkem, tak sice znehodnotit, ale v míře, která v porovnání s jinými důležitými zájmy je únosný a povaze věci odpovídající. Tolik výňatek z toho rozhodnutí, čili soud se na to díval tak, že vlastně v urbanizovaném území hlavně města Prahy je potřeba se dívat na krajinný ráz trošku jinak, než jenom tak, jak se dívají. AS50/2009/227. Vy umíte stenografovat, já nevím, formalitosti. Dobře. 7 AS 52
/2009/227. Je to ze 10.9.2009. Děkuji. Dohodu se hlásí, všem mám tam slovo. Tam je pan uprostřed. A pak se dohlásil pan Zelenem, pak bych dohlásil tady paní a pak pan inženýr Kos.